Čau lidi, vítám vás u dalšího repíku a dneska tady máme dvě velký alba, co se udály u nás na české scéně. Je se na co těšit, podíváme se na to a mnoho novinek na YouTube. Jdeme rovnou na to. Chci vám ještě poděkovat za to, co jste udělali s těma lajkama u minulýho repíku. Tady to můžete vidět sami, docela hustý, na to, že jsem chtěl jenom 50 lajků. Docela jste to zničili, díky moc, jste super. Dejte lajky teďka. Ale všimnul jsem si, že hodně lidí u mě nemá odběr, takže napravte to a dejte odběr na tady ten kanál. Vpravo dole tlačítko odebírat, uděláte radost nejen mě, ale i sobě, protože ukážete lidem, kteří to sledujou jen tak z nadhledu z povrchu, že jo, tady to sakra za něco stojí, tady tvoříme nějakou komunitu, takže dej like a dej odběr na tady ten kanál. Dneska tady máme plno velkých men, ale i plno men, který ještě nejsou tak známí, nejsou tak trendy, ale už má nějakou svoji základnu, takže to nějaký dosah má a dneska se na to podíváme. Jako první věc, kterou tady chci ukázat, chci představit, je novej Hasan feat. Kellyn Midnight. Je to oficiální vizuál, který vyšel u Milion Plus na YouTube. Určitě už jste to viděli, určitě už jste to slyšeli, protože Hasan tuhle středu ve 12.00, takže čtvrtek, vydal svoje album. Nádech, výdech, viděl jsem ho, dal jsem ho. Je to vlastně docela velká událost pro naší show Repeak, protože je to vlastně vůbec první album, který tady představuju, což je docela zásadní, protože album je v muzice velká věc. Album pro mě znamená něco, že ten člověk už je na scéně nějakou dobu, dovolí si a má prostředky na to udělat album, což není jen tak. Ale jestliže si pod nějakým labelem, tak to může ta cesta být o dost jednodušší, to je jasný. Hasan je na scéně už hrozně dlouho, tady to je teprve jeho druhý studiový album. To album se jmenuje Hasan, tady ho můžeš vidět v celý svý kráse. Jsou tam super featy, za mě řeknu takových pár top tracků, který mě osobně se nejvíc líbí. Je to rozhodně track Sám, kde je na featu Nintendo, super track. Nintendo dá krásnou část, moc se mi to líbí. Rozhodně Ghost Rider feat Izomandias a Victor Sheen, kde se kluci střídají a Izomandias tam vlastně předává takovou jakoby takovou vděčnost Hasanovi a ke všem lidem, který s ním jdou a stojí za ním, za Izomandiasem. Track, který se mi líbí už od úplného začátku, je track Minulost, protože ten beat, ten začátek toho beatu mi hrozně něco připomíná. Jestli vám to něco říká, jestli to vám taky něco připomíná, tak mi to napište dolů do komentářů, co to sakra je, protože já to potřebuji vědět. Je to přesně tady to, já ti to pustím, poslouchej. Jak to nabíhá příjemně, super, super. A další vizuál, který vyšel na Milion Plus k tracku Letím nahoru z tady toho alba, se hrozně povedl. K tomu tracku to dodává úplně jinou atmosféru, úplně takovou ještě víc magickou, ještě víc takovou kouzelnou než je, takže rozhodně super krok a jsem rád, že vizuál je na světě. Je to podle mě lepší, než kdyby k tomu byl videoklip, protože ten vizuál je něco takového, že tě to furt nechá si něco představit, furt něco domýšlet, víš? Že to jakoby žiješ s tím, ale furt ten vizuál víc procítíš, obzvlášť u Hasana. Druhý člověk, o kterém se dneska mluvit, je Hector a vydal track Moje dítě, kde to rapuje o spojením, že s jeho dětma nemůže souviset žádná čupka, že se vybere správně tu vyvolenou. A je to docela zvláštní téma pro rapera, ale jo, Hector už o tady tom by měl rapovat, dalo by se to tak říct. A videoklip zase pojatej tou grafikou, což u Hectora je docela takový, ne že zvyklý, ale párkrát už se to objevilo, takže nic až tak novýho, je tam ta grafika, je tam text, ten text, který tam levituje a jo, pohodě track, jako neposere tě, nenasere tě, ale jako nedáš si ho, že bys to nějak feeloval, prostě jo,
Někdo si to dá. Další člověk, o kterém jsem v repíku ještě nemluvil, je Radikál Šef. A jeho single k albu Free Ride volume 3 bude vycházet již brzy. Tady ten track, Čo nám môžu, je hrozně catchy a hrozně takovej, že si ho jako feeluješ, že si ho vibuješ, že si prostě ho protančíš. A je to správně, Radikál Šef dělá často takovýhle tracky. Hodně se hraje s autotunem, minimálně na minulých deskách, uvidíme, jak na tom bude teďka. Vlastně už je to Freeride 3 a prostě jede takovou sestavu, že Freeride 1, Freeride 2 se jmenují jeho předchozí desky. A jo, těším se. Freeride 1, Freeride 2 jsem slyšel, poslouchal jsem relativně často. Měl jsem období, že jsem to poslouchal jako docela dost. Určitě stojí za to si to vyzkoušet, není to nic, na čem byste nějak prohloupili, je to relativně v pohodě. Ve Slovensku to docela frčí, mám takový dojem, že tady ten track byl první v trendech na Slovensku, můžete mi to potvrdit, nějaký slovenští diváci, jestli sledujete, a OK, jdeme dělej. Náš oblíbenec, Dorian, další single k desce Flip, vychází teď už s jenom s obrázkem, teďka mi vypadlo to slovo. Jde vidět, že u Doriana se nehraje na klipy, ale lidi, jak znali se Zeptej, což bylo taky jenom s obrázkem, nebyl tam žádný videoklip, tak ty lidi si zvykli, že to je takovejhle rapper, že nepotřebuje prostě videoklip, aby to mělo vidění. Track Světlo je úspěšný a úspěšnější než minulej videoklip, který jsem představoval v minulém repíku. A je to zvláštní, v dnešní době dost nevídaný, že něco takovýhleho se děje, ale jo, jemu se to povedlo. Takže o to líp, protože je alespoň cítit, že ty lidi prostě od něj chtějí hudbu a ne nějaký celkový obsah jakoby videoklipu. Což je u hudby správně, že jo? Protože to je hlavně o té hudbě. Ne to, jak je to předaný jako videoklip, jestli máš nějakou image, ale prostě je to o té hudbě a o tom, co ti ta hudba dá. A u Doriana je tady to skvělý, tady ten track. Hodně silná myšlenka, doporučuji poslechnout, procítit a užít si, všechny odkazy jsou dole v popisku videa. Jsem hrozně rád, že tady toho člověka v repíku můžu konečně uvést, konečně představit a je to přesně tak, jak vidíte, mladej Morris. Myslím, že Morrise dost z vás zná, protože tady ten rapper z Prahy měl pár takových bangrů, který prostě když chodí s nějakýma felákama ven nebo tak, tak si je dáš. Třeba ztracený BMG, hodně v pohodě. Ale na dost dlouhou dobu, jak bych to řekl, nejlíp. Ne uhasnul, ale prostě měl odmlku, takže o něm nebylo slyšet. Vydával nějaký věci pod Big Bossem, přesněji album Ostrov 22. A předtím ještě vydával album, který vydal jakoby přes sebe. Mělo to být mega velký album, hypoval to. A nakonec z toho nic nebylo, nevím proč, myslím, že se k tomu ještě nějak ani nevyjádřil. Pak měli taky nějakou ne tak úspěšnou tour po České republice. Myslím si, že Morris to trošku přecenil, přepočítal. Myslel si, že bude mít větší objem fanoušků po celé České republice. A tour se nevydařila a uvidíme, co přinesou následující pokračováníci Morrisovy cesty jakožto hudebníka. Morris mě moc bavil. Měl jsem období, kdy jsem chodil snad na každou jeho show, co měl v Praze, a jakože on jich neměl málo, měl třeba klidně i dvě do měsíce. Dvě show do měsíce je hodně v jednom městě. Další věc, kterou vám kurva chci ukázat, je track Hop Hop Hop. Celý blok. Top. Yes, to jsem přesně potřeboval po delší době nějakou pořádnou rozmrdávačku od takovejhlech mladejch. Fucking peace, no hard, hop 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 na produkci Maxi Pejsek na beatu. Velice dobré, velice povedené, velice chytlavé, proskakující jarní písně. Na tuhletu se penku těším. Jestli chceš nějaký hype do tvý krve, tady to si dej. Najdeš to dole, in the popisek. Hop, hop, hop. A dej like na tady to video. Poslední věc, o který chci dneska mluvit, je Smack One Piece Alove 2, který vyšlo. Mělo to vyjít až zítra, neboli dneska, v pondělí.
ale na Spotify a všech dalších streamovacích službách se to uvolnilo už dřív. A Smek to pojal tak, že kdo jiný tady vydává alba předčasně než on. A jo, jediný věc, kterou ještě uvolnili ještě předtím, než to mělo vyjít, tak je Smek Wander Žubu Feed Gleb. A je to hodně ostrá věc, je to hodně ostrý album. A na tom albu se objevily hned několik tracků, o kterém vám chci něco říct. Přesně tak, tady ho vidíme v celé své kráse. 15 nabitejch tracků. Známe z toho alba zhruba tak 5 tracků, takže dalších 10 tracků jsou úplně nový, což já mám hrozně rád. Když ten track už je nějakou dobu venku a pak vyjde to album, tak si třeba ty tracky ani tolik neužívám, tolik se nejedu v tom albu. Napište mi, kdo to má stejně do komentářů. A Smek udělal fakt dobrý album. Určitě stojí za poslechnutí, můžete si ho poslechnout na Spotify, na Apple Music a tak dál, nevím kde ještě, možná na nějaký Google Music nebo co to sviští na golfovém hřišti, ale nevím, jestli jsem jediný, kdo si tady toho všimnul, ale track Wall of Death je úplně na stejné bázi jako track Moshpit z Peace jedničky, je tam na featu úplně stejný člověk, takže hodně dobrý takový zpestření, takový, abyste si prostě i přesto všechno vzpomněli na to starý Peace Alove 1 album, který bylo výtečný. A v intru zmiňuje i sick therapy, dost často tam zmiňuje věci spojené se školou, nebo takový, dává tam takový jakoby školní punchliny, což je hodně, hodně zajímavý, hodně vtipný, nečekal jsem něco takového. A jak sám Smek říká, tak celý to album prostě nějak spolu souvisí, má to nějaký postupnosti, ty tracky nějak na sebe navazujou, což je důležitý v albu, aby to dávalo nějaký smysl. Pro mě hodně neočekávaný feat Casanova Bulhar, který se moc povedl, Casanova dal dobře a ten track je super, ten track je super. Dobrý den, paní učitelko! Dobrý den, paní učitelko! Dobrý ráno, paní učitelko! Určitě znáte, jestli jste slyšeli, je to... Je to ono! Tak jo, tady to bylo všechno z dnešního repíku, díky, že jste to dokoukal až sem. Byl to zajímavý repík, hned dvě alba, vůbec poprvé, co představuju alba a rovnou dvě, takže halus. Dej like na tady to video, odebírej můj kanál, tady máš Instagram, který musíš sledovat a jo, budu se těšit u dalšího videa. Zatím čus!